Václave, tak ti musím říct jednu věc. Já jsem si šla dneska na půdičku, víš, konečně. No, oni tam mají takový všelijaký poklady, víš, poklady. A dneska jsem tam objevila, já ti to ukážu, takovýhleho andílka krásnýho, no, tak jsem si ho vzala, víš, jako na dívání, že se na něj budu koukat a pak ho tam zase vrátím, nebo ne. No a maminka na mě, ty jsi byla zase na půdě, že jo, sama. No a já už jsem se rozčílila, víš. Padají mě zuby. Já už jsem se rozčílila, řekla jsem, že jsem tam sama nebyla, že jsem si sebou vzala kocoura. No, ale to, že kocour byl hned nahoře a už si tam šmejdil a mě nechal samotnou dole, to už jsem jí neřekla. A než jsem vylezla nahoru, tak on už byl dole. No, to už jsem neřekla. No tak já jdu vařit, víš, já vařím vodu na kafíčko. No, tak zase ti něco nahraju. Oni to na mě děti neřeknou, víš, že sem chodím teď.